Nazdar lidi, já vás tady vítám u svého prvního videa a je to ze hry Shakes and Fidget, ale jsem tu na privátním serveru. Popisek, odkaz vám dám do popisku videa, abyste si když tak mohli zahrát taky, vyzkoušet si tento privátní server a já si myslím, že můžeme jít na to, už jsem tady založil vlastně postavu a nejdřív asi půjdem do hospody. Jak to tak bývá? Co to? Ty. Nebo ještě nejlepší by možná bylo, když jsme si koupili nějakýho Draco Griffina. Ať nám ten čas zase tak neletí. Třeba tenhle, ten není kratší. A level 4, no tak tu jde docela rychle expení, než jsem teda čekal. Třeba tohleto, tenhle ten quest prodáme, to je šít nějaký. Nechtěl bych dneska stihnout úplně všechno dohrát celkovou hru, určitě bych to rozložil na víc partů, abyste taky měli nějaký zážitek z toho, takže ten part bych viděl, já nevím, tak na 10 minut, maximálně třeba. A máme level 13, respektive už víc, 16. To prostě můžeme prodat, to si pak nakonec všechno koupíme. A můžeme si to na sebe naházet, to co nám padne z toho, z questu vždycky. A zbraň, ta by se taky mohla hodit. Tím to tak, že dojedu touhu, to co tam je. A budeme si točit nějaký věci a budeme asi vyzkoušet i podzemko. Jak to tam vypadá. Mám taky pocit, že ty expy nemají vůbec vliv na to, jakoby, jaký level dostanu, protože teď jsem třeba měl jsem dostat nějakých 8krát víc, ale to se dá prodat? To se dá prodat? Tak to počkat. Můžu prodat za houby? A za 1 milion! Tak to je super. Tak takhle se tady dají vydělat houby. No tak v podstatě tohle to může být nekonečný server. Můžete si jakoby furt prodávat tady ty věci a v podstatě máte nekonečný přísun hub, což se vyplatí. Ano. Taky hodím na sebe. Akorát problém na tomhle serveru menší je, že nejde mi sem nastavit čeština, to mě jediný na tomhle štve, ale tak jako už jsem zvyklý ze serveru, jak to tam všechno je, jak to všechno chodí, takže to je, pak už klikáte automaticky a víte kam klikat prostě, no. Jo, třeba tohle náhradník ještě nějaký nemám, nebo mám. Hodíme na sebe. Hospoda. Štít. Tak jo, já bych tady to bez tak všechno rozprodal, protože si budeme teď točit nový epiky a máme 1 milion, takže to můžeme všechno dávat do sebe. Jasně. A navíc tady ty epiky nestojí ani houby. Takže za ty houby za stolek nejpláznem, budu brát jenom na 300 s tím kroužkem. Tohle... Máme dál bodky, jo, ty se budou taky určitě hodit. Jo. Opasek, ne. Štít, ten se bude taky hodit. Můžeme prodat. Nic. Možná ještě zbraň může být lepší, jo, tak to může být lepší. Na 300, jo, tak třeba tohle. Tu si vezmeme, jo. Počkat, tak já jsem ten, tak já jsem ještě nekoupil opasek, tak já jsem měl za to, že jsem ho pořídil a my ještě nemáme opasek. Jo, tak ještě vytočíme opasek a tady to jde rychle, tady padají furt epiky, takže žádný problém. Opasek. Teď jako nás bude padnout s tím kroužkem. Ach jo.
To ne, tyjo. Si ze mě dělají srandu. Dobrý, tak jo. Jo. Do čeráku se ještě pojďme točit věci. Na 300 jenom, jasně, takže tohle. Líky hlavně nakoupit. Co taky hodit. Ten na 300. Nevidím. Jo, tak třeba tenhle. Tak jo, jsme full epic na 300 a teď už jenom elixíry mládí. A hned okřídlenej a tak. Tak jo, takže tohleto by bylo vlastně všechno. Co potřeba, můžeme se jít vrhnout na podzemko. Nějaký easy. 39, jo. To můžu prodat. Myslivec. No a když padne na to jedno houbu, tak dělal bych to asi tak, že si to nějaký sunda máš, pak to třeba půjdu prodat. Jo, takže vampír. Teď ty prostě prodáme. No, další expy. Dneska bych to udělal, že sundáme tak ty dvě podzemka, jestli spadnou a když bych si nechal víš, tak na příště, tady to byly jenom taky začátky seznámení s tím serverem, jak tady co chodí a takovéhle věci. Takže taky kratovinký díl. Padá jedna báseň, tyjo. Takže jo. 54. Jo, to se bude hodit. Prodat. To se taky hodit. Prodat. No, jasně. Zuba. Démon. No. Uvidíme, jestli vůbec ty dvě podzemka první sundáme. Byl docela lakr, že přežil. Pojď. I když. Můžeme dělat takovou jednu věc. Jak máme ten 1 000 000, tak si jednoduše můžeme takhle naklikat věci, staty v pohodičce. No. Nějaký to štěstíčko a teď jsem si jistý na to. Ne, sakra. Ještě, že jsem to nedořekl. Ano, je po něm, super. To je bez tak lepší. Rukavice. Takže s tímto bych se s váma prozatím rozloučil. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa a jestli se vám tohleto video líbilo a chcete mě podpořit, abych v tomto natáčení pokračoval v privátních serverech, tak určitě zanechte like, po případě odběr a budu rád i za komenty. Takže zatím čau.